Všichni vás pěkně zdravím. Eleanor Porterová napsala kdysi pozoruhodnou knížku, která se jmenuje Poliana. V češtině mnohokrát vyšla. A je to vlastně velmi jednoduchý příběh o dívce, která se rozhodla přistoupit k životu takzvaně s hrou na štěstí. Tedy snahou vidět něco dobrého v každé situaci, i když je třeba hodně tvrdá a náročná. Když si třeba zlomila nohu, tak se radovala z toho, že aspoň ta druhá noha jí zůstala zdravá. Někomu to možná může připadat trošku naivní, ale má to svou sílu i hloubku a připadá mi, že je to důležité zvláště v této době. Když jsem to vztáhl na sebe, uvědomil jsem si, že to funguje. Vzpomínám si, že loni 1.1. jsem si utrhl vazy na obou nohou při úraze a nemohl jsem dlouhé měsíce chodit. A tak z krátkého výletu z 1. ledna jsem se vrátil domů až 4.4. A co by asi řekla Poliana na mém místě? Můžeš chodit? Tak si aspoň odpočneš a poznáš lidi, které bys jinak nepotkal. A stalo se tak. Když jsem loni po půl roce léčby zjistil, že mě čekají další reoperace na obou nohou a pobyt nemocnici a léčebnách na další 4 měsíce, ona by možná řekla, nemůžeš chodit, ale zaplať pán Bůh, že nejsi stonožka, to by bylo léčení určitě delší než s tvýma 2 nohama. V léčebně jsem měl tehdy čas si připravit spoustu věcí na pastoraci, připravit si kázání a další věci. Domů jsem se dostal letos na jaře, když už probíhala známá koronakrize. Naučil jsem se určitému řádu modlitba, cvičení, úklid, práce s počítačem, úřední věci, škola. Naučil jsem se taky třeba vařit kopračku nebo rýžový nákyp, to byla radost. Ani mi to Poliana nemusela připomínat. Letos jsem si taky mohl uvědomit, že má 2letá léčba byla vlastně obrovským božím darem. Když jsem božím řízením mohl poznat například rodinu Ptáčkových z Linska, ortopedů, kteří mi velmi podstatně pomohli v pravý čas a kromě jiného mě taky inspirovali v tom, abychom se letos na podzim bez kůči konečně pustili i s nimi do evangelizační akce Alfa. Kurzy Alfa. Prostě jedno navazuje na druhé. A že jsme to museli po 4 setkáních zase přerušit, nevadí. Odpočineme si a budeme se moci těšit, až se poměry uvolní. Teď prožíváme 2. vlnu nákazy a mne zasáhl přitom v obličeji pásový opar i covid najednou. A věřím, že by Poliana hned řekla, no to je skvělé. Aspoň to máš najednou, a nemusíš marodit 2krát. Měla by pravdu. A že už 4. týden skoro vůbec nic necítím, tak to se mohl třeba ocenit, když jsem před pár dny na zahradě přehazoval schnělou trávu na kompost, která páchla jako hnůj a já necítil prakticky nic. Jako bych manipuloval s náručí růží. Napadlo mě, že hra na štěstí stojí za to. Mimochodem, pokud máte možnost zhlédnout italský film z 90. let, který se jmenuje Život je krásný, neváhejte. Je to nádherná ukázka vynalézavé lásky v prostředí mnohem horším, než prožíváme my, v koncentráku za 2. světové války. A ani zde hlavní hrdina neztratil snahu druhého podržet, uchovat mu naději, vidět svět v lepším světle. A tím ho taky zachránil. Jak vy prožíváte tuhle dobu? Já vím. Není to jednoduché, kdo si prošel nakažením čínským virem, ví, že se to nesmí podceňovat. Bývá taky těch, kteří zemřeli. Mnozí mají strach, je to pochopitelné. Nedošla by tady Poliana slova? Asi ne. A hlavně myslím, že zde můžeme najít důvod k naději a k důvěře jako křesťané. Jsme v božích rukách? Jsme. Je s námi v radosti v nebezpečí? Je.
Je to Bůh, který nás miluje, ví o nás všechno a může vše? Ano. Je-li takový Bůh s námi, tak kdo nebo co proti nám? On umí proměnit všechno k dobrému. I to, co teď prožíváme. Jenom jde o to, abychom my byli s ním. Takéž se nám to daří a kéž nám tomu Pán žehná. Díky za vaši pozornost.